Dobrý den, dámy a pánové, a v dnešním videu si znova zahrajeme Pixel Gun 3D. Tak jdeme rovnou na to. Když tak můžete do komentářů napsat, jakou mapu si mám zahrát, teďkom vybírám random. Jinak pokud na tomhle videu bude 5 lajků, tak bude další part. Tak, půjdeme tu dma. Dobré. Tak. Tak. Bum. Mám jak málo životů, upřímně. OK. Tu je zase. Pěkně on. Ale zatím jsem umřel jen jednou, takže dobrý. Mám 3 životy. Tohle video zase asi nebude až tak moc dlouhý, ale to nevadí, že bude, doufám, že ještě hodně partů. Zatím tu, a jo, už tu je. Teď to docela upřímně tryhardím. Jinak možná už jsem to zmiňoval v předminulém videu, ale pokud budeme mít 50 odběrů, tak budu dělat i živé livestreamy z Pixel Gun. A příští rok, začátkem příštího roku by měl Pixel Gun vyjít i na počítač, takže to možná budu hrát i na počítači. Samozřejmě, jestli to můj počítač ustojí, protože já mám počítač starý 10 let. Dobrý, máme to, dáme jak minule zase 2 kola. Tak, jdem na to. Bohužel prohráváme, ale... Tak to nebyl hezký začátek, upřímně.
Broch, tuhle zbraň mají jenom největší šulini. Upřímně. Dobrý. Tohle bude, musím uznat, na těsno. Že už... Ale většinou vyhrávám, teda pokud nejde o nějaký event, protože jak jsou eventy, tak tu jsou všichni tryhardi. Já jsem zvědavý, jaký bude další event, protože minulý event byl dobrý. Taky z toho eventu mám docela dobré věci. Tak uvidíme, jaký bude další. Kde? Snad nemám blooding. Dobrý, mám to. Au. No ne, ty tu nebudeš. Ne. Dobrý, mám to. Tak to bylo jen tak. Sice bohužel prohrajeme, ale to nevadí, protože minule jsem vyhrál docela nefér. Dobré dámy a pánové, tohle pro dnešní video bude všechno a čus!